Let's go! O můj bože, nejlepší část mého týdne. Anonymní přiznání. Let's go! Co bude real, co bude fake? To jdeme zjistit. Udělal jsem se nad pokojem. Udělal jsem se nad pokojovou rostlinou. Igelitce na ráno velice řídce. Jedna z nás řekla, že by bylo vtipné, kdybychom se spolu vyspali. Máte někdo nějakou techniku či trik, jak zvětšit prsa? Cvičit prsa? Teď z prsa se cvičí normálně, co? Ahoj Teresko, sleduji tvá přiznání a tak jsem se rozhodl také pár ze života napsat. Před pár lety jsme si koupili karavan a najeli s ním na místo Četosná, to? stání na slapech, které nám dohodili známí. První den nás všichni přivítali a šli jsme se ženou a s nimi zapařit do místní nálevny. Bylo to fajn, hodně pití a ta... Tam bylo zvětšit, ne cvičit. A ah, tak jsem hluchý. No ale tím, že budeš cvičit, tak je zvětšíš. Pořád je to hloupý dotaz. A my s půlnocí šli zpět. Dávejte pozor na kance. potvory, varovali nás. No došli jsme na karavan, pořádku a šup do Haiyan. Já ráno vstal, těšící se na ryby a vyšel ze tmy ven z kábu, když naše dvě čuby šustí s něčím úkol karavanu. Jaký čuby? Co? Jdu se kouknout, co to je. Igelitová taška, na uzel zavázaná. Rozvázal jsem mi a tam další igelitka. Taky rozváž. Pes? Jako se jmenovali čuby, nebo tomu někdo tak říká? Strčím tam ruku a... No fuj. V igelitce bylo na ráno velice řídce. No s tou igeletkou jdu ke kontejnerům, kde je rovněž toaleta a voda. Umyl jsem se a šel ke karavanu znovu umít. U studené kávy tak přemýšlím, co se asi stalo, že nás asi v okolí někdo nemá rád. A co je to tam vlastně za lidi? Co toto udělají? A co nás může potkat dále na tomto místě? Komu jsme vlezli do zelí s tím zabráním posledního fleku ke stání karavanu? A že to ženě raději nepovím, ať nemá strach. No na ryby jsem už nešel. Kam ale, kdo by se ti v rámci nějaké pomsty prostě tam vysral, chápeš, to můžeš udělat cokoliv, proč bys dělal tohle? Týtalo a tak si udělám druhou kávu. Ne, vás smysl. Tostele, abych ji také jednu udělal. Sedíme si venku, krásné ráno, svítání, na lepech. A já rozjímal nad tím, zda jí to říci, a taky vše povídám, co se stalo. A že asi budou se sousedy problém. Tam měl akorát nový svůj další stream. Že mi to nenapadlo ne. rovno. Začala se smát a povídá mi. Já měla potom pivě srdku a bála jsem se těch kanců, tak jsem si dala i gelitku na kýbel udělala, co se musela, očistila jsem se, zavázela úzel, ale zdálo se mi, že je to málo a tak, tak dala druhou tašku a začala se smát. Já na to, no fuj, to se mi ale ulevilo. Proč to nevyhodila? Jednou jsem s kámošovi. če je to je realita, když chodíte do přírody. Vy poslala video, svého kluka, že vagína má chuťové pohárky, takže s ní ho... Co jsem to právě vstřebal za informaci? rozliší různé příchodě. Tomu kamarádovi ale nedošlo, že to je vtip, tak se mě pak seriózně zeptali, jestli to je pravda. Využila jsem příležitosti <laughs> udělat se s tím prděl. <laughs> Takže jsem mu tvrdila, že je to pravda a že například tampony, kotex, mají různobarevné obaly, že má každý <laughs> jinou příchuť. Dokud mu to nevybrátila i jeho jiná kamarádka, tak tomu fakt věřila. <laughs> Kámo chudák dostal takovou dezinformační vlnu. Já, když úmyslně šířím dezinformace. Jsem na intru již třetím rokem a s mýma dvěma spolubydlícíma si skvěle rozumíme. Všichni tři jsme nejlepší kamarádky. Jednou jsme na tajňačku jeli ke mně domů, protože rodiče nebyli doma. Našli jsme doma nějaké pití a hodně. by tomu věřil? Červi taky věříte spoustu lžím. Třeba jako, že influenceři jsou vaši kamarádi. My jsme se opili. Jedna z nás řekla, že by bylo vtipné, kdybychom se spolu vyspali. Chvíli jsme se tomu smáli, ale pak jsme se párkrát napili z flašky a skončili v posteli. Když jsme skončili, šli jsme spát každá jinam. Další den ráno jsme museli vstávat do školy. Mě z toho ale dost špatně a bolela mě hlava, a tak jsem zůstala doma a oni jeli do školy. Další den jsem dojela a bylo to docela divný. Nevěděla jsem, co říct a bylo to takové trapné ticho. Od té doby je to mezi náma docela divné, co mám dělat. Já si myslím, že to je asi přirozený, když takhle překročíš takovouhle hranici, že se může stát, že to pak bude divný. Stejně tak, jako když máš třeba kamarády a s kamarádama jdeš třeba do trojky, anebo seš s sně... Podle mě taky záleží, jak je tam. jestli tam nastane takzvaně ta jiskra, Protože když jako oba dva jste na té vlně, že víte, co chcete, tak e, podle mě není za stolik prostoru na to, aby to bylo divný, obzvlášť pokud se předtím bavíte trochu delší dobu, ale pokud to jasný není a třeba na prvním rande se na to rovnou vrhnete, tak je podle mě hodně velký prostor pro to, aby to prostě bylo divný. Někým ve vztahu a pak když do trojky s nějakým kamarádem, tak je možný, že se stane, že to bude trošku divný. Pak. Myslím si, že to, že to asi je možný, ale zkusila by. Bych... V poškolic se baví o trojce? To jsem vůbec nezaznamenal. Jsem nedával pozor. Uh, no, tak. To chápu o něco víc. Chci třeba s nima sednout na kafe nebo tak a promluvit si o tom, zkusit odhodit ten stůl a prostě udělat si z toho pel, třeba tak se stalo, a zkusit prostě to přejít nějak, pokecat si o tom. Jak to třeba máte? Máte někdo zkušenost, že. <laughs> prostě představ si, že si je posadíš vedle sebe a teďka začneš výstup konverzace, aby si to rozbořila a začneš tím, že, no tak. Jak byste hodnotili můj penis? A nikdo by se třeba nezasmál nebo něco takového a bylo by to ještě víc divný a utekl bys. Že byste takhle překročil hranici, ne nutně, že byste šli do trojky, ale že jste překročili takovouhle hranici v nějakém přátelském vztahu a pak to bylo zvláštní mezi váma. To třeba já jednu takovou zkušenost mám, no. že jsme s kamarádem překročili hranici a od té doby už tolik jako nejsme v kontaktu. oh, GG, minus kamarád, GG. Není jako dřív, no. Byl jsem super nadržený 13-letý kluk na začátku 90. let. Žádné pečko, protože internet tehdy nebyl všude. Bydleli jsme v dvoupatrovém domě a sousedka vedle byla v jednopatrovém domě. Svobodná matka. S klukem jsme se stali přáteli. Párkrát jsem potkal jeho matku. Co nevěděli bylo, že jsem je pořád špehoval. Neměli žádné žaluzie ani závěsy v zadních oknech, kde byla kuchyně, jídelna a koupelna. Koupelnová okna byla matná, ale dalo se rozeznat tvary a bylo poznat, když tam byla jejich máma kvůli její výšce a postavě. Takže vidět rozsvítit se světlo v koupelně a vidět její postavu, jak se svléká, bylo pro 13 Letého kluka dost. Ha, zažil svůj první pohled. Jednou v sobotu večer jdu do svého pokoje, lehnu si a sleduji jejich dům. Kamarád řekl, že se jede se sestrou na víkend podívat k tátovi. Máma bude sama. V mé nadržené mysli jsem si myslel, že tohle bude víkend, kdy bude chodit doma jenom nahá. <laughs> Zatím jsem byl zklamaný. Najednou spatřím z šeřelé jídelně nějakou akci. Díval jsem se na to, co jsem si myslel, že je divoký z Začal jsem. Myslel jsem, že je na čase, aby pomalu skončili a já to mohl všechno sledovat. Mějte na paměti, že jsem ještě neviděl péčko a vlastně jsem nikoho neviděl mít. jo! Jako takhle, ono si možná řekneš, No jaký je na tím rozdíl, lidi se na porno dívají běžně, akorát tenhle týp, jak se na to díval i Ten rozdíl je v tom, že v jednom případu si ty lidi přejou, aby se sledovala, v druhým ne. Nemělo by tedy být žádným překvapením, když jsem zjistil, že to, co jsem viděl, nebyla milvka, která s někým spala na jídelním stole, ale pokojová, <laughs> pokojová rostlina, jíbající se sem tam, protože před ní byl postavený větrák. Co? <laughs> co? Jaký optický klam, co? No, já si to nedokážu ani vizualizovat, co? Jakože borec viděl. Já to nedokážu ani popsat slovama, co? tak, že on to ani neviděl, on reálně byl zrušený z toho, že vidí stín? Prostě čistě stín? Jo, okay. to je to je taky možný. Její děti na víkend odjeli, protože bylo teplo a rozbila se jim klimatizace. Udělal jsem se nad pokojovou rostlinou. Je to dva roky zpátky, co jsem se rozvedl. Mám malou chajdu po bábě, kam jsem pozval na víkend kámoše a kámošku, aby jsme to nepovedený. Kázali jsme se takhle ve třech často a nikdy se nic nestalo. Ten večer, ani nevím jak, přišla řeč na trojku. Už notně posilněn chlastem jsem navrhnul, jestli to neskusíme. Ona nechtěla, on byl po chvilce přemluvání pro, nakonec jsme ji ukeceli. Všichni hetero, bez partnerů, takže jsme se domluvili, že se budeme věnovat jen jí. Bylo to zvláštní, ale ten večer a -a. mi nic nedocházelo. Čet, budete se věnovat jen mě? No. Já jí líbal divoce, on pomalu. Já už chtěl zasunout, on to zdržoval. Když jsem konečně jako první zandal, chvíli se díval a pak odešel. Chtěl jsem si to s ní užít sám, ale bránila se. Několikrát řekla ne, ale mě to akorát víc nabudilo. A tenkrát jsem jí znamenil. What the fuck? Jsem se udělal a pustil jí, utekla a já usnul. V noci mě vzbudila, rudé oči, vůbec nespala. Kámoš pod obraz na zemi. Chtěla ho pomoct zvednout a dostat do postele. Mumlal, že jsem očekal holku, kterou miluje a že ona je děk, když mi dala. Došlo mi, že ti dva k sobě cítí něco, co si nedokázali říct. Ráno byla pryč. On se ptal, co všechno proběhlo a když jsem šel s pravdou ven, dostal jsem přes hubu. Tu noc naše přátel. No to se, kdo se kur... Vím, kámo, tohle by mi řekl nějaký kamarád, tak ho taky zjebu. skončilo. Pokoušel jsem se je oba kontaktovat, ale on se se mnou odmít bavit a ona jen poslala SMS, že jsme všichni hloupí a teď musíme pikat za chyby. Moje omluvu nepřijela. Kámo, prostě kdy? no to není jenom na kluky, to je všeobecně může být obou problém. Kdy lidi pochopí, že v tomhle kontextu ne, je prostě ne. Jako, já dokážu pochopit, že když má k něčemu dojít, může pro někoho být prostě sklamají, prostě okolnost, která tě zklamé, můžeš být jako třeba naštvaný a může se tu holku snažit jako přemluvit nebo něco takového do té doby, než ti fakt jako dojde, že jako ne. Můžeš být třeba, vole, urážený z toho, co já vím, ale nic ti nedává právo, ty vole, tu holku prostě znásilnit. Prostě je prostě kur... Ne? Kdybych věděl, že jsou spolu, asi bych se s tím dokázal vyrovnat, ale nevím o nich nic a navíc mě zžírá pocit viny, že jsem mi ublížil tím nejodpornějším způsobem. Asi řeknu jedno, že myslím si, že ona má nárok nepřijmout omluvu a myslím si, že to je její naprostý právo, Do. prostě nepřijmout omluvu. Myslím si, že ani jeden nemusí přijmout omluvu od tebe, jestli to posloucháš. Co teď, no, co jako z toho chce se akorát poučit, fakt hodně se z toho poučit. Jo, hodně, jo, hodně, tohle... hlavně, aby se toho prostě neopakovalo někdy v budoucnu, že jo. To je jako ta nejzávažnější věc. To je strašně silný kalibr. Dostal oprávněně, souhlasím, no. Souhlasím, že přes soubou dostal oprávněně. Je dobrý, že si to uvědomil. Jo, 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 tohle je jako... Že má nějaký pocit viny. Aspoň, že tak, no. Tady vidět, kolik... Ale z... jsou, jsou, lidi, co by to udělali a neviděli by v tom jakýkoliv problém, takže ten fakt, že v tom cítí aspoň nějakou, nějakou vinu, je alespoň něco. Oni se nedostane vůbec před soud. Yep, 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 yep. A hlavně, že spousta se stane právě, že ti. Z člověk, který ho znáš, jako blízký člověk nějaký. Na no, se nedá najít nic pozitivního. A zase, jako nevkládej mi slova e, do úst. Já jsem jenom řekla, že se snažím tomu člověku nabídnout trošičku něco, nějaký ští, štípek empatie, že aspoň, aspoň si to uvědomil, nebo aspoň si uvědomuje, že je to fakt strašný, co udělal. Tady no. nikdo neříká, že je to dobře, je to špatně, ale jde o to, že to, že si... Klasický Twitch 4 slyší něco a musí to okamžitě překroutit do 150 různých způsobů. To uvědomil, že to je špatně, je na tom to dobře. To, že si to umí hledají chybu všude jinde, jen ne v nich, že ona byla moc vyzývavá, ona to chtěla, pak to rozmyslela, nebo něco, chápeš? O to jde. Je prostě za, za jakýkoliv okolností špatný. Ale jde o to, že tam je aspoň možnost s tím pracovat, aby to v životě už neudělal dál s tím, že se to je a je mu to špatně, že má nějaký svědomí. Ano, tady máme příklad bravíčka. Tato otázka se týká holek, tak vás holky prosím, máte někdo nějakou techniku či trik, jak zvětšit prsa? Mám je hrozně malá, nedělá se mi tam ani ta čárka, jak víte, jestli víte, co myslím. To mě se taky nedělá, no. Mám velikost 70A, něco a to jsem v prváku. Chtěla bych, aby to vyšlo cenově levně, maximálně do 200. <laughs> Do dvou stovek, to si chce nechat jako implantát udělat ponožky, nebo? Já jsem to nepsala, jak dementní. Krténí, vole. Nejlepší příběh z bravíčka. Ahoj, když mi můj přítel sahá na prsa, mám mokré kalhotky, mám vodu na plincích. Co? To jsem slyšela tak pětkrát, vždycky mě to dostane, ty vole. Jednou jsem se udělal, když jsem poslouchal sousedy, jak jsou ložili. Já po dnešku už z ničeho nebudu překvapený. Já chápu, že někomu můžou zrušit zvuky, ale... Mě by fakt zajímalo, jak jako z téhle strany funguje ta lidská psychologie. No fakt seriózně by mě to zajímalo. Normálně toho týpka, kdyby někdo pozval do podcastu a ptal se ho na otázky, jak to funguje, tak to by podle mě byl nejzajímavější podcast roku. Tohle rychle mi došlo, že neměli styk, ale byla to obrovská hádka plná křiku a pláče těsně před rozchodem. Oh. Nezvěte ho do rozhovoru, ne, do žádný rozhovoru. Jednou jsem poslouchal sousedy v pokoji vedle, myslel jsem, že spolu spí. No, začal si to, tento, potom, co jsem slyšel vypínací s nějakou Windows a i hned všechny zvuky ustaly, mi došlo, že jsem se právě udělal. Pečko bez zvuku není tak dobrý. Kámo, nepopulární názor, kolikrát bez zvuku je lepší. Protože Občas, ne občas kámo, zvlášť prostě v pornu, ty zvuky, častokrát jsou tak přeafektovaný, že se to nedá poslouchat reálně. Jo to je jako, jako sorry, možná nepopulární názor, ale kámo je to prostě tak over the top, že to prostě ty vole nejde, to je až nevzrušující prostě. Stýpka, co jsi dělal dobře <laughs> Jeden fajn příběh byl u jednoho nejmenovaného streamera, kde týpek písal, že... Jak to víš, protože ty zvuky dělám líp. Si ho vyhonil nad tým, jako počul vzdychy a buchaně od sousedů. Myslel si, že malý sex. No na druhý den se dozvěděl, že to byla babka, která spadla a zlomila synovu. na <laughs> to je fake příběh, protože ta babka spadla jednou, to nemohla spadnout víc, aby si myslela, že to je z toho. Kukurno. a buchala palicou o zem, aby jej pomohli. <laughs> Můj život je jedna velká telenovela, tak bych se ráda podělila o jeden z mých příběhů, který mi bylo 16-17. Začala jsem chodit s jedním klukem, byla to taková ta první velká láska, prostě kluk, kterého jsem přesně vysnila. A Všechny red jsem absolutně ignorovala. High five. Po půl roce mě začal ignorovat na Messengeru. V podstatě nah. jsme se přestali výdat. Po měsíci tohohle ignorování jsem ho donutila ke schůzce, kde mi vykládal, jak neví, co se života. Nejlepší věc, kterou se můžete naučit je, se citově nezačít k někomu něco cítit předtím, než mezi váma něco reálně je. To je prostě nejlepší věc, co pro sebe můžete udělat. Prostě netahat nějaký romantický city k někomu, s kým jako nic nemáte. Je v pohodě, když se vám někdo líbí, jako když se ti třeba někdo líbí prostě, že si řekne, že to je o, pěkná holka tak, ale chápeš, že prostě p... něco cítit, když spolu nejste, protože pak je hodně velká šance, že to nevíde a budeš akorát prostě zklamaný. Oproti tomu, když mě nic cítit nebudeš, tak řekneš, jo, škoda, bylo to fajn holka, ale no a co? A zakončil to tak, že se se mnou asi rozejde, protože mě nechce trápit. Rok jsem se trápila nad tím, jestli se ke mně náhodou nevrátí z hubla. Takže se s ním mám nejdříve vykousnout nebo vtf? Ne, ale tak ty vole, mně přijde, že ty city tady v tomhle jako gradujou postupně a že v moment, co cítíš, že se z toho pomalu stává něco víc, tak pomalu s tím, jako i ty tvoje city jsou k tomu člověku nějak víc vázaný, nebo něco takového, jo? Ty vole, to jítrou bylo auto, nebo co to bylo. Jsou prostě... Uh, chápeš? Či, čím více zbližujete, tím víc mezi sebou něco máte. To je jako v pohodě, ale... Co říkám je, že podle mě zbytečný se bezvýznamně do někoho zamilovat, když se, když se prostě píšete ty vole. Já jsem 12 kilo, dostala jsem se znovu do anorexie. Týpek dělal to, že mi vždy napsal, když jsem na sociální sítě dala fotku z nějaké akce s kamarády, kde jsem se tvářila šťastně. Svým kamarádům zakázal, aby se se mnou bavili. Jeho nejlepšímu kamarádovi jsem se už v tu dobu líbila a pozval mě do kina. Byla z toho obrovská scéna pro nás oba. Jak pro kamaráda, tak pro mě od mého ex. Od té chvíle jsem tedy i já přerušila kontakt s celým jeho okolím. Po roce jsem se však s jeho kamarády přece jen viděla a dozvěděla jsem se, že mě na konci našeho vztahu podváděl s jeho nejlepší kamarádkou. Jeho nová přítelkyně Aha. mu začala zakazovat se výdat s těmi samými kamarády a když už je mohl potkat, tak jen s jejím doprovodem. Kámo, Ka Kamo, když už to bylo na konci vztahu, to reálně nemohl počkat, až se rozejdou a potom si dělat, co chce? Arma je zdarma, závorce. Žijí spolu doteď, což jim obou přeju. Z jeho okolí se jen doslýchám, jak je pod pantoflem. Zakončení příběhu. Teď je mi 22 a už přes 3 roky chodím s jeho tehdejším nejlepším kamarádem. Ok, tady je moc myček, co se děje. Který mě už pět let zpátky zval do toho kina. Já, já jsem ztracený Kdyžsi v tom příběhu Když jsem přišla z brigády k příteli domů a něco dříve a viděla svého... Na to ne asi, na to je moc kamarádů, s tím nedokážu dolejtovat. A přítele, jak si užívá orál s nějakou cápkou, tak jsem... Oreo nebo Oral? Příteli domů a něco dříve a viděla svého přítele, jak si užívá Oreo s nějakou cápkou. Já si nejsem jistý, jestli Oreo... <laughs> Ale kámo, jestli se s ní užívá Oreo, tak kámo, to by bylo jako fakt hodně velký podvádění. Oreo, si bude užívat jenom se mnou! Tak jsem chvilku počkala a když už to trvalo moc dlouho, šla jsem na zahradu, kde jsem se učila na maturu. Co? Tak si užívá orál s nějakou cápkou? Tak jsem chvilku počkala a když už to trvalo moc dlouho, šla jsem na zahradu, kde jsem se učila na maturu. Jako, jestli prostě řekneš, a tak co se dá dělat? Zítra mám musní, tak nebudu to řešit, budu se učit. <laughs> Po chvíli šla ta cápka pryč po chodníku, tak jsem šla dovnitř a vidím svého přítele stát u okna a řvat, tak se ho zeptám, co je, a on se mi přizná, ale neřekl mi pořád proč, tak řval, tak se ho zeptám přímo, tak mi vykolopí a já blbka si vzpomenu, že jsem jí viděla sundat si paruku a přítel je jen na holky s dlouhými vlasy, ale jinak nám to klepe už pět let. Já nevím, co je horší, jestli ten přístup k tomu, nebo to viděla s tvrdým jí. Co? Co? Kamo, tohle jsou nejdivnější anonymní přiznání za posledních deset dílů. Co to je? Bolí mě hlava, ale dám like. Viděla je tvrdě, to je dost možný. Já pro změnu zase slyšel, že mužské koule mají chuťové pohárky. Tak, ani komentáře číst nebudu a... Když se podívat na toho Marleyho.